Pojďte. Výborně, výborně, děkuji za úvod, tak já se pokusím teda nazdílet. Předpokládám, že teď vidíte. Krásně, vidíme nějaký PowerPoint, ale ještě nepuštěné slidy, teďka vidíme puštěné slidy, krás, pojďte. Tak super, tak jo, tak ještě jednou za mě dobré odpoledne. Vítejte tady na přednášce o CICD a vůbec nějakých, řekněme, trendech v oblasti sestavování a deploymentu softwaru. Jak říkal už tady kolega, určitě na otázky neváhejte a vstupujte. Případně ty slidy mají dole čísla, tak když se k ním budete chtít nějak odkázat, tak se můžeme i vrátit. Jinak mé jméno je Stanislav Novák, to už tady zaznělo. Pracuji v firmě Thermo Fisher Scientific. Možná někteří z vás víte, možná jste zaslechli. Tady v Brně se zabýváme převážně vývojem a výrobou elektronových mikroskopů, ale elektronové mikroskopy už dávno nejsou nějaká prostě hromada hardwareu pospojovaná, ale samozřejmě potřebují jako nemalé množství softwaru, který to celý jako musí uřídit. Takže i tahle ta prezentace je jakoby koncipovaná, takže si řekneme něco málo o takových jakoby teoretických konceptech nebo základech a vůbec co to je, to CICD, ale v průběhu se pořád budeme odkazovat na nějaký jakoby konkrétní řešení, které jsme třeba my zrovna zvolili, když jsme migrovali svoje nějaké jakoby legacy řešení do něčeho trošičku jakoby modernějšího. Těch řešení samozřejmě může být celá řada a jako můžete zvolit různou cestu. My si tady budeme ukazovat právě tu, se kterou třeba já mám nějaké zkušenosti zrovna. Jinak ještě jedna věc, kterou jsem možná neřekl a nezazněla. Večer potom od 8, tuším od 8 hodin do 9 budu na tom stánku, čili i když vás napadne něco později, obecně o softwaru, nemusí to být přímo tady k tomuhle tématu, přijďte se ptát, budeme tam ještě s kolegou. Rádi vás uvidíme určitě. Tak pojďme už teda na to. Něco málo z toho teoretického úvodu a z těch konceptů. Slýcháte kolem sebe často tady termín DevOps, je to takové jako trošičku bych řekl buzzword dnešního světa, jeden z mnoha. Těch výkladů je celá řada. A když vlastně se na to tak podíváme nějakou zjednodušující optikou, řekněme, tak nám DevOps říká, že to je v podstatě princip nebo nějaká metodologie nebo myšlenkový posun, který se snaží zblížit dvě jakoby tradičně odlišné týmy, jo? Nebo dva tradičně odlišné světy, které působí v takových samostatných jako silech, velmi často ve velkých firmách převážně. A to je tým Dev, Development, čili ten tým vývojářský, a ten tým Ops, čili ti operáci, ten tým, který provozuje ten váš software. Jo? Čili od toho je i ta zkratka DevOps, vývoj a provoz dohromady. Tradičně a tohle je třeba bolístka zvlášť jakoby větších firm a velkých produktů. Ty týmy bývají oddělené a ten vývojový tým nějak vyvíjí, doručuje ty svoje inkrementy softwarový a jednoho dne řekne, my jsme teďka hotoví, nasaďte nám to. A teď to vezmou ti obsáci a teď to se snaží nějak nasadit a provozovat. Samozřejmě ty dva týmy spolu komunikují, ale možná nefungují na denodenní bázi, možná jsou i úplně geograficky od sebe oddělený, možná mezi sebou mají nějaký tiketovací systém, jak už to tak dneska bývá, takže dovedete si asi představit, že to na spoustě jako úrovní může trošičku drhnout. A tudíž ten trend jakoby, a ta modernizace částečně dneska je v tom tyhle dva týmy propojit a loučit je, postavit je kolem nějakého konkrétního produktu a oni vlastně pracují na tom produktu od A do Z, od vývoje až po to nasazení a po tu údržbu a po tu provozní část, kdy vlastně sledujete, jak ten váš software performuje, jak z něj padají data, nepadají data, je potřeba tam něco upravit, doladit a ten feedback, vlastně ta smyčka zpátky k těm vývojářům je jako velice těsná. Když si dáte DevOps někde do Google, tak jak už jsem říkal, padá spousta definicí a já už jsem to trošičku nakousl. Zabýváme se hlavně tím, že se snažíme automatizovat procesy, které jsou jako tradičně relativně těžké na automatizaci,
a tím pádem i relativně jako náchylný k chybám, bych řekl. Jo? Čili DevOps se snaží o to, aby ten váš software šel sestavit, nějakým způsobem zintegrovat, otestovat, případně i nasadit na nějakou infrastrukturu, a to automatizovaným a robustním způsobem. A co víc, abyste byli schopni tyhle ty změny dělat velice, velice často, ideálně jako třeba denně, no, tady se bavím o takových časech. A za toho předpokladu, že vlastně zachováváte stále velmi vysokou míru jistoty, že děláte správnou věc, jo? Že ten software nerozbijete. A mimochodem jenom ještě teďka podotknu, já teď nevidím moc Teamsy, takže pokud se hlásíte, tak vás asi neuvidím, když tak teda rovnou mluvte. Další jakoby definice, která se na to dívá možná z trošku jiného úhlu, ale je taky pravdivá z mýho pohledu, říká, že vlastně vy se snažíte nějakým způsobem minimalizovat čas, který musí uplynout mezi tím, kdy se snažíte udělat nějakou změnu, a tím, kdy opravdu ta změna je efektivní, je doručena a je nasazena a je dostupná vašemu zákazníkovi. Jo? Čili vy to zjistíte, pak musíte udělat nějakou celou řadu úkonů a pak to nakonec má ten váš zákazník jakoby dostupný. A ta celá řada úkonů zase záleží samozřejmě na produktu, na velikosti firmy, na tom, jak dobře jste okolo uspůsobení, se dneska liší od těch, kteří to mají opravdu velmi dobrý v minutách, po ty, kteří to mají ne tak dobrý v týdnech a měsících třeba klidněji. No možná jedna taková jediná definice, kterou kdybyste si měli odsud odníst, tak je tady tahle. A ta v podstatě říká, je to, že DevOps je v podstatě změna jakoby mindsetu, myšlení, jakým přistupujete k vývoji a provozu softwaru. A to taková, že vy jako vývojáři i jako ti obsáci jste zodpovědní za ten produkt. Ten produkt je něco, co vlastně nabízíte tomu svému zákazníkovi, a to, co přináší tu hodnotu tomu zákazníkovi. Není to to, že doručím někde do repozitáře a zvednu ruce a jdu od toho potom domů. V názvu jsme měli CI/CD. CI/CD je zkrátka z Continuous Integration a Continuous Deployment, anebo Delivery v případě. A zase zjednodušeně by se dalo říct, že jsou to nějaké praktiky, principy, možná nějaký tooling, který vám vlastně umožňuje realizovat tady tu DevOps myšlenku. Velmi často doručovat změny, zároveň si být velmi, velmi, mít velmi vysokou míru jistoty v to, že nerozbijíte ten software, ale naopak, že ho posouváte dopředu. Čili jste si jistí, že děláte správnou věc, a přitom to děláte velmi často. Jedna věc, která je v každé softwarové firmě takovým strašákem, a ta se jmenuje release. Jo? V momentě, kdy přichází release vašeho produktu, tak se to v té firmě většinou začne jako hemžit mnohem rychleji, než když ten release nepřichází. A všichni jako překotně integrujou ty změny do toho produktu, a teď je výrazně jako testují a všechno se děje, je to takový jako vyhrocený. V momentě, kdy máte CI/CD nebo DevOps proces na velmi vysoké úrovni, tak se stává to, že ten termín release jako takový často z té firmy jakoby téměř mizí, nebo není zdaleka tak velkým strašákem, jo? Protože vy děláte nějakou věc neustále dokola a máte ji do značné míry zautomatizovanou a věříte jí. Pojďme se teďka jenom rychle podívat na to, jak bychom klasifikovali nějaký takový základní přístupy k tomu, jak ten software vlastně sestavovat a vydávat. Tady jsem v prvním případě nazval něco manuálním buildem. To je něco, co asi známe všichni. Možná máte nějakou pracovní zkušenost, možná nebo určitě jste dělali ve škole nějaký projekty, nebo nějaký vaše hobby projekty, nebo jste členy nějaký open source komunity. Je to asi ten nejběžnější způsob, jakým sestavujete software. Vezmete všechny zdrojové kódy, stáhnete je z nějakého repozitáře, použijete k tomu nějaký buildovací mechanismus, záleží samozřejmě na jazyku a na technologii, kterou používáte, ale ten buildovací mechanismus často přichází právě s tím jazykem, čili popíšete nějaké kroky do toho build systému, spustíte to, celý se to nějak zetřepe, když máte štěstí, tak to i funguje a vypadnou z toho na konci nějaký binární artefakty. Když nemáte štěstí, je to už trošku horší. Jo? Musíte najednou začít hledat, číst nějaký errorový logy, hledat v build logách, řešit závislosti. Dá se to představit jako rozumné řešení pro spíš menší projekty.
takovou evolucí z toho potom vznikly Nightly Buildy. A to je, řekl bych, pořád takový jako zlatý standard sestavování softwaru i v dnešní době, přestože jako koncept Nightly Buildu je to poměrně starý. Já si teďka asi jako nespomenu přesně na nějaký datum, ale budou to řekněme nějaký 80. léta minulého tisíciletí. Takže je to tady s náma určitě jako dobře 30-40 let. A ten princip zatím je trošičku jiný, trošičku jako víc automatizovaný. Vy máte ve firmě vývojáře, kteří celý den pracují, doručují změny do repozitáře a v noci je nějaká serverová infrastruktura, něco trošičku většího, něco připravenějšího už na větší projekty, která spustí nějakou definovanou akci a ten produkt se staví anebo nesestaví. Já se k tomu ještě potom dostanu trošičku detailněji. No a takovou evolucí, kterou tady vídáme poslední dobou, je právě CI/CD. Poslední dobou myšleno nějaké jednotky let, řekněme. Určitě to nejsou desetiletí, jak v případě těch Nightly Buildů. A tam ta filozofie je trošičku jiná. Ta filozofie hlavní je o tom nečekat až do večera a neintegrovat obrovské množství práce, které vám tam za den napadalo, ale dělat mnohem častěji otáčky okolo toho buildu systému, anebo nejenom buildu a přidružených akcí, a dělat je naopak na mnohem menším skoupu problému, na mnohem menších softwarových kusech. Tím docílíte jednak rychlejší zpětné smyčky a druhá případně mnohem lépe izolujete nějaké problémy nebo nějaké chyby, které v tom průběhu toho build systému vznikají. Čili jak už jsem říkal, ten manuální build je pravděpodobně vhodný pro menší projekty a je to pořád to, po čem šáhnete, protože to je jako ta nejefektivnější věc. Samozřejmě tady to malé projekty nemusí být vždycky úplně malé projekty, dá se to jako s výhodou použít i pro větší projekty. Nicméně jako ta práce a to úsilí zatím je nemalé, jo? abyste nějaký takovýhle systém dali dohromady. Ale všichni víte, že si dovedete zkompilovat třeba jako Linuxový kernel, když chcete. Podobnou technologií, no, podobnými metodami. Většinou k tomu nic moc nepotřebujete, stačí vám právě nějaký ten toolchain v dané technologii nebo v tom jazyku, který používáte, čili nějaký compiler, linker třeba, nějaký ten buildovací systém. Zahrnuje to teda nějaký manuální kroky, a je to v případě velkých projektů značně jako nepraktický a netriviální. Když si představíte třeba, že projekty, které mají jakoby řádově třeba stovky modulů nebo tisíce modulů a které jsou na sobě různě závislé, vy musíte samozřejmě dát dohromady ty správné verze, aby na sebe seděly správné interfejsy. A teďka to postupně podle těch závislostí nějak buildovat. Ručně je to dost jako nepraktický. Částečně to řeší právě ty Nightly Buildy. Jo, tam víte, že vám to o půlnoci vždycky nastartuje, víte, že to je velká infrastruktura, víte, že to semele všechny ty zdrojové kódy někam na nějaké úložiště a teď to nad tím pustí právě nějakou definovanou akci. Možná už nějakým způsobem i chytřejší, to znamená nějakým jako paralelním způsobem. Když váš projekt roste, tak ta serverová infrastruktura se dá taky do jako mnohem lépe škálovat než nějaký váš jakoby desktopový počítač, do určité míry samozřejmě. Možná, když už to není jakoby výhodný škálovat jako vertikálně, čili takže si kupujete větší krabičku, tak se to dá třeba i škálovat horizontálně, když si koupíte druhou krabičku k tomu. Tam už samozřejmě záleží na tom, jak ten váš projekt je jako kdyby koncipovaný, jestli se dá nějak rozumně roztrhnout na individuální moduly nebo na nějaký individuální komponenty, které na sobě nezávisí a dají se jakoby sestavovat zároveň. Ale co třeba je typický problém, a to vidíme my dnes a denně jako v praxi na tom našem legacy systému, je, že máte velkou řádku vývojářů, 50-60 softwarových vývojářů, kteří za den vám nasypou vlastně do těch repozitářů změny. V noci se to takhle začne mlet a přijdete ráno do práce a ono to samozřejmě sestavený není. Jo, protože někdo z nich, jeden, dva, udělal nějakou chybu, i když si to třeba byl schopen otestovat v nějakém svým lokálním kontextu nebo v nějaké omezené míře, tak se mu velmi těžko to testuje jako celek, takový produkt, protože třeba ani nemá možnost jako snadno zintegrovat změny od toho svého kolegy, který třeba i sedí někde na druhé straně světa.
Takže ráno přijdete, máte sfailovaný build a teď začnete procházet jako desítky megabajtů textových souborů, třeba za pomocí nějakého toolingu samozřejmě, ale je to, jakoby, je to bytracný. No a když udělá chybu ne jeden, ale udělají chybu dva nebo tři, tak ty chyby se tam jakoby rády maskujou. Jo? Vy najdete docela snadno tu první, ale ty další už jsou tam trošku zamaskovaný právě díky tomu, že sfailoval ten před váma a pak ten kompiler už jako není třeba tak... Není pro něj tak snadný se jako z těch chyb zotavit a dát vám pak rozumnou informaci pro ty další chyby. Zmínil jsem geograficky odlišný týmy, to je třeba jako velká věc, anebo jakoby obecně problém v případě, že používáte nightly buildy. Záleží samozřejmě na jak daleko od sebe sedíte, ale představte si, že máte tým v Brně a pak si představte, že máte tým na západním pobřeží Spojených států, minus 9 hodin. A vy tady v Brně doručíte a jdete domů, se v klidu jako na večeře a vyspat. A ono to samozřejmě večer jako neprojde a nastupují vaši kolegové minus 9 hodin ráno do práce a mají problém. Stejně tak opačně. Jo? Čili tady ten časový posun je jako další veliká jako nepříjemnost a překážka, kterou potřebujete řešit. Určitým zlepšením, a to byl jako taky samozřejmě nápad už několik desítek let starý, jsou takzvané rolling buildy, to znamená, když vám ten jeden build dojede, tak vy nečekáte na to, abyste se ho spustili další build v noci, ale znovu nakoupíte nové změny a pustíte ho znovu. Čili ty buildy se takhle točí, takhle se rolují jeden za druhým. Určitým způsobem to ty problémy řeší, ale ne jako úplně. Na to má odpovídat Continuous Integration, tak jak už ten název napovídá, vy integrujete neustále, kontinuálně. To znamená, že se zaměřujeme na malé přírůstky a pouštíme nějaký ten buildovací systém s každým doručením do každého repozitáře. No, říkáme, že pouštíme takzvanou CI/CD pipeline, jako nějakou posloupnost jobů. Dostanu se k tomu dál, co ty joby všechno vlastně mohou dělat. Ale ta myšlenka je úplně jiná. Každý vývojář, když doručí do toho repozitáře, tak se mu spustí jeho pipeline. A protože on pracoval pravděpodobně na nějakém uceleném celku, na nějaké menší komponentě, tak ani ten build nemusí trvat třeba 2 hodiny, ale může trvat pár minut. A následující joby, nějaký testy, integrace a tak dále, můžou být taky jako relativně rychlí. A hlavně, když to selže, když udělal chybu, tak ví přesně, že tu chybu udělal on a ví přesně, kde ji udělal. Tím pádem mu trvá zase pár minut na to, aby ji opravil. To je jedna věc. A druhá věc, ten systém, který vám ten systém vlastně pohlídá, je to, že vy vyvíjíte své feature ve feature branchích. To je takový nějaký typický model. Asi jste se potkali třeba s Gitem nebo s tím Git Flow. Vy vyvíjíte feature ve svých feature branchích a i na těch feature branchích vám vlastně běží tady tenhle ten systém. A ten systém vám nedovolí zamergovat takovou branch, u které ta pipeline vlastně neprošla. Čili vy máte velmi vysokou míru záruky, že váš master trunk, ta vaše hlavní větev, ze které vydáváte, tak ta vždycky obsahuje jako definovaný a funkční inkrementy. To je zase strašně výhodný, že vy v podstatě si můžete kdykoliv, kdykoliv okamžik říct, že to je, že ten master trunk chcete releaseovat. On možná neobsahuje veškerý bugfixy, on možná neobsahuje veškerý featurey, ale je v konzistentním stavu, v definovaném stavu. Na rozdíl od těch nightly buildů, kdy vám to vlastně selhalo, vy nevíte, v jakým je to stavu, začnete to opravovat a už tam ale máte další vývojáře, kteří vám do toho sypou prostě další změny. Co se týče škálovatelnosti, tak řekneme si taky za chviličku, ale takovýhle systém se dá škálovat mnohem lépe než ten systém nightly buildu, právě protože jede na menších celcích a vy pak tím pádem můžete ty menší celky pouštět jako kdyby vedle sebe. Na druhou stranu je to, řekněme, náročnější řešení než pro ten nightly build. No, co se týče toolingu, co se týče vůbec integrace různých produktů a přípravy nějaké infrastruktury. Existuje na trhu celá řada různých produktů, které vám jako vaší práci tady v tomhle usnadní. Možná pokud máte to štěstí a začínáte s projektem na zelené louce, tak se ani tak moc nenadřete, lidově řečeno. To ale se
pravděpodobně můžete jako považovat za šťastlivce, protože každý jako větší softwarový dílo sebou nese nějakou historii, nějaký odkaz. A vy prostě to velice často zdědíte, něco takového. Něco předěláte, něco děláte znovu, ale často není jakoby biznisově únosný zahodit to, co existuje a začít to psát znovu samozřejmě. Už jen proto, že by to trvalo třeba roky. Takže vy zdědíte kódovou bázi, která má třeba 5-7 milionů řádek kódu, jak v našem případě. A potřebujete potom to řešení nějakým způsobem uspůsobit tomu, co už existuje. No a tím, že vlastně můžete běžet takhle i jako hodně paralelně, tak se může stát, že vlastně tento řešení i potřebuje celou řadu zdrojů. Možná víc než to řešení pro nightly buildy. Zdroji myslím teďka výpočetní zdroje. Někteří jste možná četli knihy Martina Fowlera, nebo jste viděli jeho prezentace. Můžu jenom doporučit, na YouTube jich je plno, zdarma k vidění. Martin Fowler je velký proponent obecně jako microservice a CI/CD a tady těch technologií. A říká v podstatě, jestliže máte nějakou činnost, která vás bolí, tak a chcete se v tom zlepšit, tak byste to měli dělat častěji. No, ono to asi neplatí jenom pro software, ale ono to platí jako obecně možná. Když chcete běhat rychleji, tak byste asi měli třeba víc trénovat. Ale trošičku to naráží na to, co už jsem říkal na začátku. Když ten release děláte jednou za měsíc nebo jednou za půl roku, tak to bolí, protože ta integrace je bolestná. Když máte takovýhle systém, který dovede integrovat malé celky během řekněme minut nebo desítek minut, tak vás to jako po čase přestane bolet. A z dlouhodobého hlediska se takový systém jako vyplácí. Pokud provozujete takovouhle nějakou infrastrukturu nebo takovou nějakou technologii a obecně vyvíjíte software, tak dřív nebo později narazíte na to, že chcete mít nějakou informaci, nějaká data o tom, jak dobře ten váš systém vlastně performuje. Děláme to zbytečně dlouho, jaký máme počet otáček na tom našem systému, kolik vůbec doručení do toho repozitáře je a tak dále, jak moc to máme pokrytí testama, kolik trvají testy, kolik z toho jsou byly, kolik je nějaká integrace. Tohle jsou všechno jako zajímavé údaje, které lidi často sledují a jako já proti ním nic osobně nemám. Spíš je považuji za tak... Masochista? Ještě jednou? Pardon. jo, masochista je asi, ano. Jo, každopádně já je beru za takový jako sekundární metriky. Co je strašně zajímavý z mýho pohledu, je tady tady tahle otázka, na kterou by si možná každá firma, která dělá software, měla být schopná odpovědět. Představte si, že máte udělat změnu ve svém repozitáři, ve své kódbázi na jednom místě. Vy víte, co máte za problém. Zákazník vám řekl, hele, já jsem zmáčkl tamhle to tlačítko a to místo sečtení dvou čísel, prostě dvě čísla odečetlo, takže vy víte, že potřebujete někde změnit, teď nevím, jestli jsem řekl minus na plus, nebo plus na minus, je to celkem jedno. A za jak dlouho takovouhle změnu dostanete k zákazníkovi? Může se stát, že máte pěkný zdrojový kód, tím pádem napíšete tam, nebo tu chybu najdete během pár minut, a pak vám trvá měsíc to vydat. To je bohužel smutná realita. Nebo nemáte až tak pěkný kód, hledáte to tam den a pak to jste třeba schopni rychle vydat, anebo taky ne. Takže takováhle metrika jako z mýho pohledu vám říká hodně o vůbec o přístupu k vývoji softwaru a nejenom o té jako technologii. A jak už jsem třeba naznačoval, tak vyspělá řešení, které známe třeba z obecně, nebo vy všichni znají z online světa, tak jsou schopni vlastně nasazovat změny kódu v řádu jako stovek, možná i tisícovek jakoby eventů nebo iterací denně. No, to znamená, že vy třeba používáte nějakou online službu a řekněme během každou minutu používáte trošičku jinou verzi už té služby. Takhle třeba vypadá
koncepčně zase samozřejmě nějaká ta pipeline. Typicky na začátku vyvíjíte, potom sestavujete, potom děláte nějaký balíky, zase záleží na technologii, pak to třeba chcete otestovat, což je víc než jako záhodno. Můžete pak tohle řešení deployovat do nějakého stagingu, do nějakého prostředí, které ještě není plně produkční, ale je třeba přístupný, já nevím, vašim beta zákazníkům nebo nějakému SQA oddělení. No a když tohle všechno jako prochází, tak vlastně deployujete do produkce. Proti tomu ta žlutá šipka ukazuje nějaký feedback, samozřejmě, když to všechno klape, je to dobrý, tak to takhle profrčí a na konci vám to rozsvítí nějakou jako zelenou kontrolku. Když to neklape, tak chcete zastavit co nejdřív, neztrácet čas a mít pokud možno dostatečné informace k tomu, abyste byli schopni opravit ten problém, který tam máte. Dvě takové klíčové pravidla, zase asi které možná, kdybyste si měli odníst dvě, tak jsou to tady tyhle. A to je automatizovat téměř všechno, to téměř tam mezi tím možná ani nemusí být, spíš automatizovat všechno, protože děláte tuhle tu operaci mnohokrát a mnohokrát denně, zároveň u mnoha vývojářů a zároveň na mnoha projektech a ty projekty můžou mít různé požadavky a používat různé technologie a potřebujete prostě doručit a pak se podívat na výsledek. Je jako neúnosný doručit a pak si tam trošku poměnit nějaký konfiguráky a tam někde podstrčit nějaký proměnný a tam někde vedle odpovědět ano nebo ne. Ten systém musí být plně automatizovaný. A ten druhý bod k tomu tak trošičku řekněme, jakoby nasedá, nebo jednička bez dvojky moc nejde, protože vy potřebujete mít všechny informace, které potřebujete nutně k běhu toho systému, uložený někde ideálně u toho projektu, no, a verzovaný s tím projektem. A tady se vám potom podaří spojit dvě takové jako klíčové věci. Stav zdrojového kódu a pak stav toho buildovacího systému nebo toho CI/CD systému a zamrazit to takhle v čase. No, zase tradiční takový přístup je, hele, já teďka mám nový kompiler nebo mám nový jazyk, jdete tam někde na podporu infrastruktury, dodej mi nějakou buildovací mašinu. A on tam někde jako dva dny někde pracuje, pak vám dodá nějakou buildovací mašinu a vy si to na to nějak deployujete a pustíte to. Ono to možná funguje. A pak se rok sejde s rokem a přejdete na novou verzi, on udělá novou mašinu, ale vy potřebujete buildovat i ty staré verze. No, to je třeba konkrétně náš případ, kdy prodáte mikroskop tomu zákazníkovi, to je velká drahá věc a on to pak chce používat prostě roky samozřejmě. A chce třeba na tom softwaru, který tam má nějaký úpravy, chce nějaký nové věci nebo opravy chyb. A vy musíte být schopný dva roky od teď zbuildovat, sestavit ten software přesně tak v té verzi, jak byl dodán tomu zákazníkovi, tak abyste tam mohli udělat ty změny. To je třeba rozdíl od toho, když provozujete nějakou online službu, kde většinou třeba releaseujete jako z headu toho repozitáře, jo, a ty historické verze vás moc nezajímají. Tak a teďka trošičku k té praktické části. Řeknu jenom zase spíš koncepčně, povrchově a jako příklad toho, jak vlastně takovou věc můžete postavit jako od nuly do nějakého funkčního stavu. My když jsme s ním začínali, tak jsme si nadefinovali nějaký samozřejmě požadavky na ten systém. Chceme, aby to bylo plně automatizovaný. Chceme, aby to škálovalo, protože projekty neustále rostou, lidi rostou, týmy jsou geograficky od sebe oddělený a tak dále. Čili potřebujete mít možnost do toho jednoduše dodávat větší a větší výkon. Potřebujete mít možnost, aby to řešení bylo flexibilní. Jo? To je další velký požadavek. To, že dneska programujete v něčem, používáte nějaký tooling, za půl roku nemusí být vůbec pravda, typicky není. Chcete použít nový programovací jazyk, chcete použít novou verzi kompiléru a tak dále. A tak dále. O těch zpětnovazebních smyčkách už jsem říkal, když čekáte na odpověď 2 hodiny, tak to každýho přestane bavit a jde spíš domů. Vy potřebujete doručit a do pár minut vědět, že to, co jste doručili, je dobrý, anebo že to není dobrý. A když to není dobrý, tak máte jasnou informaci o tom, jak vlastně tohle to opravit. Potřebujeme systém, který umí generovat multiplatformní nebo adresovat více platform. Chcete, aby ty vaše výsledné produkty jste mohli provozovat třeba na Linuxu, třeba na Windows.
čili to řešení pak jakoby nabírá na komplexitě i tady v tomhle pohledu. No a ideálně, když potom volíte nějaký technologie nebo chcete vlastně toto řešení sestavit, tak s výhodou využít něčeho, co existuje. Asi nemá úplně smysl znovu vyvíjet kolo a případně dohledávat někde v nějakých obskurních análech nějaké informace. Když máte problém, je dobrý se zeptat jako Google nebo Stack Overflow a dostat odpověď. A případně využít toho, co nějaká komunita vyvíjí, anebo se na tom podílet ideálně. No a postavit takové řešení, které tu samozřejmě vydrží třeba těch pět dalších let. A nezanikne za půl roku. A to je třeba obecně jako v IT. Víme, jak dynamické to prostředí je dneska. Tohle je třeba příklad, jak taková pipeline může vypadat. Je to asi dva roky starý, vypadá to dnes úplně jinak. Ale jenom jako koncepčně, abyste si mohli udělat obrázek, tak tady ty sloupce jsou v podstatě ty stage, které jsem ukazoval na tom prvním obrázku. A uvnitř jsou ty krabičky, to jsou nějaký joby. Ty joby se vždycky rozjedou paralelně v rámci té dané stage. Každý z těch jobů si vlastně vezme nějakou definici, nějakou tu aplikaci, která vlastně uvnitř běží. Nasadí se někde na infrastruktuře, něco provede a podá nějaký výsledek. A takhle ty stage pokračují vlastně za sebou a když projdou všechny ty stage, tak celá ta pipeline je zelená. Ty stage nebo ty joby za sebou nemusí probíhat takhle lineárně, jenom jak jsou v těch stagech vlastně naznačený, ale dneska se dá dosáhnout i jako výrazného urychlení tím, že ty joby jsou propojeny do nějakého acyklického grafu. A v momentě, kdy vy vlastně skončíte s jednou úrovní těch jobů, tak můžete hned pokračovat z joby vlastně té nadřazené úrovně toho cyklického grafu, byť v jiné stage. Jo? Čili pokud vy tady zbuildujete nějaké věci třeba na Linuxu, můžete hned začít testovat i přesto, že buildy třeba na Windowsu se z nějakého důvodu zdržely. No, zbuildujete, otestujete, tady je jenom takový příklad zase, že děláte nějaký unit testing, výsledek zabalíte do nějakých dockerových imidžů, třeba tu vaši novou komponentu a pak ji nasadíte do produktu nebo do části nějakého produktu, zinstancujete produkt pro potřeby svého integračního testování, donasadíte tam právě zbuilděný artefakt, provedete třeba nějaký integrační test a tak dále, end-to-end testy, performance testy a přidružený. Zmiňoval jsem Docker a sliboval jsem i v té anotaci nějakou zmínku právě tady o těch technologiích. Docker je poměrně velmi známá věc. Dneska už jsou na trhu anebo vůbec v průmyslu velmi dlouho, takže šance, že o nich víte, je vysoká určitě. Já řeknu pár základních věcí, které budeme jenom potřebovat mi dál. Docker je nějaká kontejnerizační technologie. A pokud jste si něco četli o Dockeru nebo byli na nějakých konferencích, tak takovýhle obrázek jste určitě už viděli mnohokrát. Ta analogie si myslím, že je celkem trefná. Tak jak tady v těch kontejnerech vezete třeba ledničky nebo brambory nebo auta, je to celkem jedno. Ta loď prostě ví, jak na sebe nebo umí na sebe vršit ty kontejnery a když přijede do nějakého toho doku nebo do nějakého toho přístaviště, tak tam jsou jeřáby, které umějí chytnout prostě ten kontejner a dát to někde na ten nákladák nebo je tam nějaký vlak a tak dále. A stejná analogie nebo stejného principu se využívá v tom světě softwaru. Vy vezmete svoji aplikaci a strčíte ji do nějakého kontejneru, řekněme. To není samozřejmě fyzický kontejner, ale softwarový kontejner. A ten ekosystém, který máte postavený někde v té infrastruktuře, umí velmi dobře a velmi efektivně právě pracovat s kontejnery, protože se všemi kontejnery se pracuje stejně, nehledě na to, jaká aplikace je uvnitř toho kontejneru strčená. Ta analogie je trošku podobná VMkám klasickým. Když tady na levé straně máte VMko, ten virtuální mašiny, tak ty stavíme typicky tak, že máte nějaký hardware, na tom operační systém a hypervizor v případě jako softwarového hypervizoru, v datacentrech třeba fungují nějaký jako hardwarový hypervizory. A na to postavíte VMko s tím guest operačním systémem a do něj vaší aplikaci se závislostma. Pokud máte aplikaci A, ona má nějaký závislosti a pak máte třeba aplikaci A s čárkou a tam má ty stejné závislosti a ten stejný operační systém, ale z nějakého důvodu to chcete provozovat v jiném VMku,
tak jsou to de facto jako kopie. Jo? Máte dvě stejně velké virtuální mašiny, každá z nich akorát obsahuje jinou aplikaci. Ale ten operační systém a ty závislosti jsou tam naprosto stejný. A zase letem světem, na rozdíl oproti tomu kontejnery, de facto nestaví na nějakých hypervizorech, ale na úrovni operačního systému máte nějaký engine, nebo démon, nebo službu dockerovou. A ta je schopná manipulovat s těma právě kontejnerizovanýma aplikacema. Přičemž ten dockerovej image se sestává z nějakých vrstev. Ty vrstvy jsou samostatně kešovatelný. A když se vám stane právě to, co třeba je tady na tomhle obrázku, to AAA s čárkou, který používají stejné závislosti, tak docker je schopen tohleto jakoby optimalizovat a dovést vám ty závislosti jenom jednou a přepoužít je u těch kontejnerů, které je právě potřebují. Čili ten rozdíl je tady tenhle, je hlavně je ve velikosti, jednak ve velikosti, kdy tady u těch virtuálních mašin se většinou bavíme o gigabajtech, já nevím, desítkách gigabajtů, startuje to dlouhý sekundy nebo minuty, to samozřejmě záleží na tom, jaký je konkrétní případ. Tak u těch dockerů jako typicky se dostáváte třeba na desítky megabajtů, stovky megabajtů možná a startujete někde jako v nízkých sekundách anebo v desetinách sekund. Na druhou stranu ten rozdíl je taky v tom, že vlastně v případě virtuálních strojů vy jakoby virtualizujete na úrovni hardwareu. Čili tady můžete provozovat různé operační systémy, to tady nejde. Ten kernel je vlastně sdílený cross ty jednotlivé instance. A tudíž pokud vaším cílem je nějaký jakoby bezpečný řešení, řešení, které je potřeba, aby bylo z hlediska bezpečnosti na nějaké jako vyšší úrovni, tak v ten okamžik asi ty VMka jsou naopak výhodnější, protože právě nezdílí ten operační systém. Přestože jakoby tady v tom operačním systému samozřejmě to využívá nějakých, Docker využívá nějakých služeb nebo nějakých feature, které jsou v těch kernelech většinou implementované, jo? Nějaký namespaces, cgroupy a podobné věci. Tak přesto přeze všechno vlastně vy tady jako sdílíte tuhletu vrstvu operačního systému. Tak, jeden ještě slide o Kubernetes, další jako velmi známá technologie. Jasně. Jen taková jednoduchá otázka k tomu dockeru a podobně. Předpokládám, že přesto se nedá udělat v podstatě věc, kdy člověk vyvíjí nějakou knihovnu, která je závislá na typu hardwareu, že třeba mám grafickou kartu od AMDčka, od NVIDIA, a mají úplně jinou architekturu toho multiprocesoru, takže ta aplikace jakoby nejde nějak zabalit do dockeru, protože tam by bylo potřeba virtualizovat ten specializovaný hardware. Je to tak? Jo. Je to tak. Já tady o tomhle až tak moc nevím, ale existují nějaké vlastně úpravy dockeru, právě které jdou směrem k tomuhle. Třeba NVIDIA vydává nějakou svoji verzi dockeru, takže můžete vlastně z dockerovaných aplikací využívat grafické karty, ale jinak samozřejmě ten výsledný artefakt, ten Docker míří na nějakou platformu, čili vy musíte vědět, že stavíte Dockerovou aplikaci nad Linuxovým kernelem, nebo nad Windows, nebo nad ARMem prostě. Jo, čili je tam samozřejmě ta platforma tam hraje roli. A hardware je jako otázka sama o sobě, v případě grafických karet si asi netroufám úplně říct, ale NVIDIA určitě vydává něco svýho. Běžně se do těch kontejnerů dají strkat takový ty zařízení typu USB a tak dále. Ta podpora v tom je, nebo nějaký server porty, pokud byste ještě něco takového chtěli. A jinak samozřejmě dneska je to většinou síť. Jo? Ethernet je jakoby de facto standard a spousta hardwareu se dneska ovládá tady přes tohle. Jako mi šlo jen o to, že jakoby se to nedá použít, pokud vyvíjím na různý typ hardwareu a potřeba, aby to vyšlo na všem. Takže tam jakoby se bez hardwareového testovacího prostředí člověk neobejde. Jasně, to určitě. Přesně tak. Jo, děkuji. Vy pak musíte deployovat vlastně ty věci na takový hardware, který tomu odpovídá. V Kubernetes zase jenom krátce, je to obrovský téma, možná ještě o řád větší jakoby než Docker, ale je to nějaká orchestrační platforma, která vám umožňuje jakoby velmi pěkně provozovat
právě kontejnerové aplikace. Jo? Nemusí to být jenom Docker, pravděpodobně to je Docker, protože to je dneska, jakoby, řekněme, majoritní kontejnerová technologie, ale těch technologií je celá další řada. A zase, kdybych to měl zhrnout jenom do pár vět, tak vy máte nějakou sadu zdrojů, nějakou sadu počítačů, na které roztáhnete ten Kubernetes cluster a potom už s ním komunikujete jen na úrovni nějakého control planeu. Prostě říkáte, hele, já mám tady nějakou aplikaci, spustím ji. A už vás v podstatě nezajímá, kam on ji deployuje, kde je spustí a tak dále. A zároveň vám poskytuje celou řadu jako dalších záruk. Jakože ty aplikace můžete snadno škálovat, že je to velmi robustní, protože když třeba ty aplikace mají nějaký problém, přestanou odpovídat na nějaký jakoby liveness proby, tak on je dovede restartovat za vás. Když chcete dělat nějakou údržbu na tom konkrétním nódu, tak můžete říct, přesuní všechny aplikace z toho nódu pryč jakoby, a udělat na něm nějakou údržbu a pak ho zase nasadit. Čili všechno je to stavěné na to, aby ty vaše aplikace jakoby jeli 24 hodin v kuse velmi robustním způsobem. Jak už jsem říkal, Docker, Kubernetes, samostatní témata, na které jsou samostatní konference, řada knih, řada blogů a informací online k tomu dostupných. Tak, a teďka už třeba jenom ten jako konkrétní příklad, jak něco takového můžete postavit, kdy dole máte teda nějaký to železo, procesory, paměti. A dneska už je velmi jako nepraktický, bych řekl, obecně instalovat software na železo, teď mě prosím berte s rezervou, samozřejmě se teď nebavím o nějakých jako domácích prostředích, ale o takovýhle obecně použitelné infrastruktuře. Takže nad něčím takovým většinou se staví nějaká virtualizační vrstva. Tady si zase můžete představit třeba nějaký ten VMware nebo Hypervisor z Windows nebo VirtualBox. My jsme šáhli po OpenStacku. OpenStack je poměrně jako velký řešení, řekněme až jako cloudovýho stylu, jo? Čili celá řada i cloudových providerů má někde dole pod kapotou OpenStack, je to projekt, který vznikl, já nevím, před 10 lety v NASA, pak se ho chytla komunita a ono vám poskytuje celou řadu krásných jako věcí, jo? Samozřejmě od hostování nějakých virtuálních prostředí, po připojování datových úložišť, blokových, objektových, nějakou diagnostiku, softwarově definované sítě a všechny tyhle ty jako krásné věci. Čili tady nad tím potom postavíme nějaký právě ten resource, o kterým jsem mluvil, ty virtualizované stroje ty obalíme tou orchestrací nějakou. Jo? V našem případě třeba tady máme mixovaný klastr, kdy vlastně některé ty nódy jsou Linuxový, některé Windowsový a ty workloady, které do toho potom propadávají, tak se dovedou jako chytře nasměrovat na ten správný operační systém. Jedna věc, kterou jsem ještě třeba nezmiňoval, je high availability, což je taky jako velký koncept. Vy potřebujete být schopni tu infrastrukturu provozovat i v případě, že některé věci failují. Teď myšleno třeba jako na opravdu nízké úrovni, jo, hardwareu nebo operačního systému. Což se prostě děje. A nebo potřebujete na těch systémech udělat nějakou údržbu, nějaký upgrade, nebo ať už hardwareový nebo softwareový. To znamená, že teď ten systém je teď koncipovaný, takže i když z velké části popadá, tak prostě furt jede dál. Možná pomalej, ale prostě funguje dál. No on se skládá z nějakých teda těch nódů a pak z nějakých těch master nódů, který ten klaster řídí. No a do něj propadávají vlastně ty aplikace. A tam už je celkem jedno, co vlastně v tom kontejneru máte zabalený. Ta infrastruktura, to, co tady označuju tím infrastructure slovem, tak to už je takový ten křeček, který běhá v tom kolečku a prostě točí akorát nějakým ozubeným soukolím. Jo, ať už do toho kontejneru tady strčím nějakou teda aplikaci, která mě bude sestavovat ten můj produkt, anebo tam strčím něco, co to bude balíčkovat, nebo tam strčím naopak testy, tak je celkem jedno. A vy to takhle potom jakoby všechno nahrnete do toho klastru. On si to, pokud má volné resursy, a to už si hlídá sám, tak to deployuje na volné resursy a pokud ne, tak to někde frontuje a potom to v podstatě odebírá. Do těch kontejnerů vystrkáte to, co potřebujete, čili kompilace, toolingy, generování dokumentace, testy a tak dále. Ta změna je v tom, nebo ta výhoda je v tom, že toto je třeba už více v moci softwarových týmů, než bývalo dřív. Jo? Čili já, když dnes chci použít jiný kompiler, anebo když třeba chci právě použít něco speciálního, CUDA kompiler,
tak nepotřebuju jít někde za mýma správcema infrastruktury a říkat jim, co k tomu potřebuju, jaký operační systém, jaký kontroler, jaký kompiler, protože ten svět je dneska tak bohatý, že oni mají jinou expertizu. No, oni vlastně vám tohleto zajistí samozřejmě, ale trvá to dlouho. A ta výhoda je tady, že jakoby vývojář sám je schopen si definovat prostředí, ve kterém bude provozovat tu svoji aplikaci. Velmi jednoduše. A nemusí to dělat každý z nich. Ty samozřejmě pro stejné typy projektů vy dovedete sdílet ty manifesty, který vlastně tvoří ty kontejnery. No a celý je to pak podpořený nějakýma technologiemi typu Git, protože všechny ty manifesty pak žijí někde v repozitáři spolu s tím projektem vaším. Naopak ty binární artefakty, které padají z té infrastruktury, zase strkáte do nějakého úložiště binárních artefaktů. A těch artefaktů může být celá řada od různých balíků pro specifické jazyky, od Conanu pro C++, Nugety, Vili, já nevím co, NPMka, po dokrový image, po nějaký obecný jako soubory a tak dále. No a na vrchu máte zase nějaký systém, který vlastně řídí tu pipeline, dělá tu sekvenci těch jobů a říká, teďka zinstancuj takovýhle kontejnery a pošli je tady někde do té infrastruktury. A okolo je víc než pravděpodobný, že budete potřebovat ještě pak nějaký další systémy, ale o tom ani moc jako nechci mluvit. Jo? Nějakou bižuterii, která vám skrejpuje prostě logy z té infrastruktury a hlídá metriky vytížení té infrastruktury, nějaké věci, které řeší secrety nebo handlování obecně jako s nějakýma informacemi, které je třeba řešit, držet nějak v tajnosti. Nebo nějaký systémy, které dělají distribuovaný key value story nebo obecně nějaký databáze. Ať už proběh toho klastru samotného pro ten DevOps cyklus, řekněme, anebo potom samozřejmě ten klaster můžete využívat i pro běh vlastních aplikací, no, což je druhý takový asi jako majoritní use case pro takovýhle infrastruktury, takovýhle klaster. Tak, a už máme skoro čas vypršel. Přestože ten obrázek vypadá jako relativně komplexně, tak z pohledu vývojáře je to velmi jednoduchý. Jo? On sedí u toho svého stolu a programuje v nějakým editoru, který potřebuje a doručuje do Gitu. A to je de facto celý. Čas od času se může jít podívat, jak vypadají ty jeho pipeliny. I když ani nemusí, protože dneska existuje celá řada jako integrací do celé řady editorů, čili vy většinou tu informaci můžete mít i přímo v tom editoru. No a čas od času potřebujete, pokud děláte nějaký nový typ projektu, řekněme, si pohrát s nějakým buildovacím systémem nebo s balíčkovacím systémem. To samozřejmě záleží na jazyku a na technologii. No a když to takhle postavíte, a tohle je můj poslední slide, tak vlastně máte celou řadu jako benefitů, kterou jste získali. Ten systém je plně automatizovaný, jak jste viděli na tom obrázku. Vy v podstatě doručujete do repozitáře. Do master trunku se vám dostává jenom to, co prošlo tou pipelinou, čili to, co jste si tam napsali, tak dobrý to máte. No, minimálně asi víte, že vám to builduje, to je taky dobrý vědět, ale když jste důslední, tak vám to prošlo celou řadou testů, vygenerovalo to celou řadu artefaktů, možná se to otestovalo i nad nějakým jako stageovacím prostředím. Docílili jste toho, že můžete téměř, nechci říct nabit stejně, protože to je poměrně jako samozřejmě velký problém, ale můžete sestavovat historický verze toho softwaru do podoby, která je velmi blízká tomu, jak jste ji sestavili třeba ty 2 roky předtím. No. A tím, že my jsme vlastně teďka propojili ne 2, jak jsem říkal na začátku, ale teď už 3 věci. Vy máte zdrojový kód, máte k tomu definici té pipeliny, čili to, jakýma krokama to má procházet, a zároveň k tomu máte řečený, v jakém prostředí se to má provést. No, ať už operační systém, kompilery a tak dále, přidružený tooling. A tahle ta informace je verzovaná v repozitářích. A možná teď je úplně jiná, než pro ten daný projekt byla před 2 rokama. A přesto se k ní chováme naprosto jako genericky. Dám checkout na 2 roky starý verzi a rozjedou se mi pipeliny v prostředí, v pipelinách a se zdrojovýma kodama, který platili před 2 rokama. Prostředí máme teďka v rukou vývojářů, čili já jako vývojář nebo vývojový tým nebo tým kolem produktu si může jako snadno říct, kdy a na jaký toolingy jako kompilery přechází. Možná za 2 roky od teď nebo zítra
budeme programovat v Rustu nebo v Goučku nebo v něčem jiným, tak si prostě vyrobíme takový prostředí, který obsahuje tyhle kompilery. Další věc jako další takový buzzword jsou dneska hybridní prostředí, kdy vy třeba část těch workloadů provozujete na vlastní infrastruktuře, ale část můžete jakoby offloadovat třeba do nějaké cloudové infrastruktury, všechny buildy a tak dále jedou třeba u vás a nějaký dlouhotrvající testy offloadujete do cloudu. Tím, že dneska každý cloudový provider vám udělá Kubernetes cluster jako na počkání v řádu minut, no, tak to je v podstatě to jediné, co potřebujete, protože pak ho potřebujete krmit těma kontejnerama. A možná on samozřejmě potřebuje vidět na nějaký služby těch třetích stran, typu kam má ukládat ty výsledné artefakty a tak dále. Máte paralelní prostředí, protože pro každého vývojáře a pro každý ten push do toho remote repozitáře probíhá tato pipeline. A co je ještě důležitější, je, že ty prostředí jsou jako izolovaný. Každý to prostředí, ten Docker kontejner se vezme, nasadí, nastartuje, udělá to, co má a pak zanikne. Nezůstává na těch buildovacích strojích nějaký jako rezidua, který potom v podstatě ovlivňují ty následující workloady, které na to jsou deployovaný. No, buildujete jenom, když je změna, nebuildujete, to je další takový nešvar jako nějakých legacy přístupů, že de facto, přestože jste změnili 100 souborů, tak buildujete 10 000, protože to je celý váš prostě produkt. No a můžete různě škálovat a můžete používat a používáte standardní věci, ke kterým dohledáte dokumentaci a pomoc někde na internetu. Tak a to je z mé strany všechno. Já vám děkuju za pozornost. Děkuju. Pokud jsou nějaké otázky, tak samozřejmě. Vy jste vyčerpal čas. Ještě na jednu otázečku bychom mohli mít čas. Či někdo otázku? Zdá se. Mně to přišlo strašidelný a užitečný zároveň, ale jak byl ten předposlední slide s tím celkovým nákresem, tak mi to přišlo strašidelný. Pak byl teda trošku uklidňující slide, že jsem právě měl takovou otázku pro toho obyčejného prostého programátora. On to doufám nemusí všechno znát a on má teda nějakého jako kamaráda, který se zabývá tady tímhletím a ten se o to stará a ten programátor jenom programuje a jako dává to do Gitu a tím to pro něj končí, nebo potřebuje mít povědomí o tom, jak fungují Dockery a jak se konfigurují a jak se tam strká přes Kubernetes něco někam. Jo, právě, že nepotřebuje. On v podstatě, on ani možná nemusí mít toho kamaráda. On v podstatě využívá nějaký předpřipravený věci a nějaký ty pipeliny, které už jsou hotové. Ty pipeliny se dají samozřejmě sdílet, takže on ví, že dělá na projektu, který je nějaký plugin do vašeho systému, kterých už máte dalších prostě 50, tak on v podstatě akorát řekne, já chci používat tady tuhle tu pipeline, no, to je celý, a pak doručuje. Dobrý, ještě nějaký dotaz, komentář od kohokoliv krátký? Není-li, poděkuju z publika těm, kteří se zeptali, tu a tam pár jich bylo, pokárám všechny ostatní, protože jste nechali prezentujícího na holičkách tím, že jste to nezásobili svými otázkami, tak doufám, že v dalších bězích to bude další. Každopádně děkujeme Stanislavu Novákovi za zajímavou a výživnou přednášku, zajímavou skutku. Děkujeme, budeme se těšit zase někdy příště.